opatrní, zvířata nekrmte. Good morning, dear zoo visitors. Coming through these two entrances, on the right and on the left. Be careful when you are coming near to the cages and don't feed the animals. Děkujeme vám za vaši návštěvu. Za chvíli zavíráme. Odneste si sebou všechny své věci a nezapomeňte tu ani své děti. Těšíme se opět na vaši návštěvu. Dear friends, thank you for visiting us. We are going to close in a while. Take all your things and don't forget your children. We are looking and seeing forward and have a good evening.
sova, vždyť ta je moudrá a dovede každému poradit. Ale kde je? Sovo, soviško, kde jsi? Ukaž se nám, potřebujeme tvou zvádu. Thank you.
zvířata nekrmte. Good morning, dear zoo visitors. Coming through these two entrances, on the right and on the left. Be careful when you are coming near to the cages and don't feed the animals. Pančeko, tady jsou opice.
the animals. Yeah.
Yeah.
Bude pokračovat
Já bych vám ráda představila Natálku Známalovou a Eliáše Nálepku. Natálka Známalová, čertík v krabičce s dobrosrdečnou duší, který nechybí u žádné legrace. Ráda pomáhá ostatním, to se promítá i do toho, co by v budoucnu chtěla dělat. Chtěla by se stát záchranářkou nebo policistkou. Odchází na základní školu okružní. Eliáš Nálepa. Nechybí u žádné akce, kterou kluci vymyslí. Je to jejich pravá ruka a tichý spojenec. Odchází na základní školu cihelní. Stát učitelem angličtiny, ve které se našel. Já bych vám ráda představila Anetu Juřičkovou a Veroniku Šopisovou. Předal
takovou pamětní medaili limitované série, kterou může obdržet pouze žák, který absolvoval nebo docházel na soukromou základní školu Amos. A pevně věřím, že to pro mě bude příjemná a pěkná vzpomínka na 5 let strávených na naší škole. A rád bych řekl pár slov o našem autorském představení, ale pak jsem si uvědomil, že je to úplně zbytečný, protože nejlépe vám tomu představení řekne režisérka, dramaturgička, scénáristka, autorka písní, autorka slov, no prostě naše zřizovatelka, paní magistra Olga Grossmanová. Olinko, prosím. Milé dámy, milí pánové, ano, pan ředitel měl pravdu. Přišla jsem na téma, napsala jsem scénář, písničky, hudbu, ale co by to bylo platné, kdyby to všechno skončilo někde v šuplíku, že? Takže naše velice šikovné děti z Amosky vlastně z toho všeho udělali divadlo. A já myslím, že se vám to divadlo docela v jejich podání líbilo. A to, že máme hodně šikovné děti, to jste se dneska mohli přesvědčit. Protože třeba to malé sluňátko, které tady dneska 6krát tancovalo, což je teda výkon, je prvňačka, je to Michaelka Hudesová, strašně šikovná holčička. S 9 dětmi ze 4. a 5. třídy jsme v improvizovaném studiu ve škole natočili všechny písničky. Solisté byli Lukášek Hermán, dále potom Barunka Šenky-Říková, Anetka Juříčková, která si taky zarepovala se spolužákem Šimonem. Takže to celkem mě taky bavilo. Takže samozřejmě vidíte, že děti do toho šli s velkou vervou. Ale co by to bylo platné vůbec, kdybychom neměli ten obrovský a úžasný tým našich pedagogů, učitelek a vychovatelek, kteří udělali kulisy ve volné chvíli, neustále opakovali texty, odpoledne tancovali, což bylo teda úplně báječné. No a když jsme u toho tancování, tak vlastně studentka konzervatoře Peťka Novotná nám udělala opět jako každý rok, kdy hrajeme divadlo choreografie a nastudovala ty tance. No a v neposlední řadě je obrovský dík pro pana ředitele, protože ten dělal to největší, co není nikde vidět, technické zázemí. Všechno zajistil, všechno vyřídil, podal projekt na město a díky němu jsme dostali obrovskou podporu od města. A za to také město velmi děkuji. A já musím poděkovat i vám všem, kteří jste sem dneska přišli podpořit vaše děti. Podporujte je pořád. A my jsme vaši příznivci. Hezký večer. Já bych si ještě s dovolením vzal na pár minut slovo. Naše milé páťáky a všechny ostatní nejvyšší bych poprosil o malé strpení. Není to rekvizita, jsou to opravdu ti, na kterých to dneska stálo a který za to vděčíme. Já bych na pódium velice rád teď přivítal, tak jak paní zřizovatelka pěkně pohovořila o nás všech, tak bych přivítal paní zřizovatelku a jménem všech žáků, všech dětí jí předal malou kytičku. Takže Olinko, děkujeme moc za vás. Děkujeme za spolupráci.
Já bych chtěl poděkovat za těch 5 let a co jsem na škole, tak opravdu je to poprvé, kdy někdo šel od 1. až do 5. třídy, ne že bychom to chtěli, ale z různých důvodů. A ten, kdo s vašimi dětmi šel po celých 5 let, a myslím, jsem přesvědčen, že úspěšně, byla paní magistra Andrea Hordesová. Ten tlak je velký i na ředitele. Pamětní medaile je také pro tebe, pro paní zřizovatelku Olinko, omlouvám se. No a kdo bude chtít dostat další, tak musí dát děti k nám do školy. Já se strašně omlouvám, Věruška Lékařsková je ještě mezi námi přítomná. Je, výborně, skvělý. Dovolte, abych vám představil úplnou zakladatelku naší školy. Paní magistra Věrka Lojkásková, která v roce 1993 založila tuto školu. Příští rok budeme oslavovat 30. výročí založení. Věruško, my se známe už hodně dlouho. Děkuju za všechno a ta pamětní medaile ti právě patří. Děkuju, že jsi mezi nás přišel. Jsem si nechal velké překvapení. My jsme tady dneska chválili naše páťáky, kromě jiného tady absolvovali testy České školní inspekce a velmi úspěšně. Čekáme sice na celkové výsledky a zdáme to pravurně. Naše škola se účastní řady akcí a jedna z nich byla matematický klokan, která je na úrovni celé republiky. A na Amosce ve třídě 3. A je vynikající matematik. Možná to nevíte, Petr Juříček, který získal plný počet bodů a v pátek jsem otržel z jednoty českých matematiků a fyziků pobočného závodu v Olomouci informaci, že zvítězil v celorepublikové soutěži kategorii cvrček. Petře, můžeš jít mezi nás? A ještě jednou za skvělou reprezentaci naší školy moc krát děkujeme. My jsme strašně rádi, že jsme mohli po 2 letech covidový závěr toto divadelní představení Zoologická zahrada absolvovat. Jsme rádi, že jste přišli mezi nás a pevně věřím, že se vám představení líbilo. Ale já bych chtěl zdůraznit, prosím vás, že to je jenom součást aktivit, které děláme. Nepřipravujeme se celý rok a že bychom jenom divadlo. Tak si představte, jakým způsobem vaše děti zvládly celou problematiku dramatické mediální výchovy, připravovali, pomohli připravit i kulisy, plakáty, zapojili se. Takže naše škola Amos, bylo to opravdu o angličtině, bylo to o motivaci, tu nepochybně měli, bylo to o odpovědnosti k sobě, druhým, ke kolektivu, k vám, k rodině, a bylo to také o samostatnosti a spolupráci. A já jenom pevně věřím, že nám toto vydrží i v dalších letech. Díky moc, že jste přišli, bylo nám ctí a přejeme vám krásný večer.